Jmenuji se Daniel Prejzler a jsem už téměř 20 let ředitelem školy v České Kamenici. 8 let je součástí této základní školy i víceleté gymnázium. Od prvopočátku mého působení jsem se snažil školu modernizovat. Jsem velkým zastáncem implementace smysluplných informačních technologií do škol. Ne všechny se mi zda za této osvědčily, ale neúspěchy či problémy mě nikdy nezastavily. Hledal jsem vždy další cesty a východiska, inspirace ze zahraničních cest a mezinárodních výstav. Naklonil jsem si pro své vize řadu odborníků, kteří jsou mi do dnešní doby oporou při rozhodování, jaké technologie mají smysl rozvíjet s výhledem do budoucna. Rád pomáhám školám v regionu při zavádění nových informačních technologií do výuky. Nákupem techniky celý proces začíná, ale neměl by končit. A pokud nejste schopni natchnout své kolegy v praxi, po čase na všechno sedne prach. Pedagogové je to nejnáročnější publikum. Požadují, aby vše fungovalo bezproblémově. Ovládání musí být vždy intuitivní a v češtině a údržba úplně minimální. Musím říci, že mi dlouho trvalo nalézt techniku, která by odpovídala těmto parametrům. Našel jsem ji v iPadech od společnosti Apple, které jsem do školy na prvním stupeň pořizoval v roce 2011 a jsou plně funkční do dnešní doby. A to neumlím o další flexibilitě, kterou tento přístroj nabízí. Je lehký, přenosný, umožňuje pořizovat fotografie a videa, pomáhá zatraktivnit výuky prostřednictvím řady výukových aplikací a v neposlední řadě slouží našim dětem v klubu nadaných dětí programování ozobotů a Lego stavebnic vídu. Dalším výborným bonusem, které naše škola má, je propojení žáků a pedagogů na jednotné platformě od společnosti Google. Každý žák a učitel má zaveden svůj účet, který ho opravňuje používat školní Gmail, neomezeně ukládat fotografie, videa a učební materiály do Google disku a využívat další aplikace bez potřeby zakoupení či stahování. Právě tato výhoda se stala stěžení při zvládnutí distanční výuky v době koronavirové epidemie. Žáci gymnázia plynule přešli do Google učeben, které pro ně vytvořili jednotliví učitelé. Zavedli i videohovory přes aplikaci Google Meet, kde žákům mohli prezentovat či dovysvětlit probíranou látku. Postupně se začal přidávat i druhý stupeň a starší ročníky prvního stupně. Přeci jenom znalost základní obsluhy počítače je při této práci nutná. Žáci se musí umět přihlásit do svého Gmailu, měli by zvládnout napsat či vyplnit dokument a odeslat ho. Samozřejmě, že jsme museli počítat i z případy, že děti doma žádný počítač připojený k internetu nemají. V regionu severních Čech to není ojedinělé. Na naší škole se to týká asi 5% žáků, kterým jsou materiály pro domácí výuku předávány v tištěné podobě a při osobní návštěvě školy vždy jednoukrát týdně. Zde se nabízí úvaha, jak s touto skupinou pracovat v budoucnosti, kdyby se situace obdobná té dnešní opakovala. Žáci jsou převážně ze sociálně znevýhodněných rodin, málo podnětných k tomu, aby jim poskytli oporu ve vzdělávání. Bez výkladu a přímého vedení pedagoga jsou bezradní a taková příprava na vyučování pak postrádá smysl. Zde bych viděl jako řešení zapůjčení výpočetní techniky s mobilním připojením. Je dobré, aby měl každý ředitel školy předem zmapováno, jaké mají jeho žáci v domácím prostředí technické vybavení. Ke smysluplné komunikaci mezi žákem a učitelem nestačí jen mobilní telefon, ale alespoň tablet připojený k internetu, který umožňuje pohodlnější psaní. A to bývá v mnohých rodinách problém. Často mají internet jen rodiče na svých mobilech, ze kterých nám bylo na začátku online výuky odesíláno nejvíce zpráv, mailů s ofocenými pracemi jejich dětí a podobně. Cenné poznatky o tom, zda se nám distanční výuka daří, zda děti zbytečně nepřetížíme, poskytl dotazník, který jsem směřoval nejen do rodin, ale chtěl jsem mít pohled i ze strany pedagogů. Na základě poznatků získaných z tohoto dotazníku se mohl ucelit a sjednotit systém výuky a především princip zadávání domácích úkolů v portálu online výuky, který vznikl při webových stránkách naší školy. Je jednoduchý pro učitele a
přehledný pro rodiče, kteří mají na jednom místě všechny úkoly žáků z různých tříd. I v rodinách po prvotní panice zavládl klid, rodiče se přeorganizovali chod svých domácností a v řadě případů obnovili komunikaci mezi jednotlivými členy rodiny. Začali si více pomáhat, naslouchat jeden druhému, podělit se o běžné rutiny, jako je každodenní vaření, uklízení, nakupování a podobně. To vše cítím jako největší přínos. Svědčí o tom řada fotografií a videí, které denně vyučujícím přichází. Je na nich vidět radost, chuť a odhodlání. Za týden se nám výuka na prvním stupni přesune do další roviny. Několik žáků se dle zájmu rodičů přesune zpátky do školních lavic a jiní zůstanou doma. Co s tím? Jak sjednotit výuku, která bude v dopoledních hodinách probíhat ve škole, a týdenní plán domácí přípravy ostatních žáků? Dobře víme, že ve škole se toho stihne daleko více. Doma mají děti mnoho rozptylovačů pozornosti a se svým časem si mohou nakládat po svém. Rozhodli jsme se to vyřešit tak, že jim školu přeneseme rovnou do jejich pokojíčku. Obrazně řečeno, využijeme k tomu různá zařízení a vše, co bude odehrávat dopoledne ve třídě, dětem promítneme až domů. Stačí k tomu jejich počítač, mobil nebo tablet a znát kód po přihlášení. Tuto netradiční a vzájemně propojenou výuku budeme nejprve testovat ve dvou třídách, ve čtvrtém a pátém ročníku, kde už děti mají zkušenosti s aktivním využíváním Google učebny. V jedné třídě přenosu obrazu bude sloužit LCD panel s webovou kamerou, kde budou moci i žáci ve třídě sledovat připojené žáky z domova. Zkušenosti z tohoto způsobu komunikace jsme získali již před 4 roky, kdy v jedné třídě vážně a dlouhodobě onemocnila žákyně, která se nemohla účastnit kolektivní výuky. Díky přenosu obrazu a zvuku tak mohla sledovat dění ve třídě a neztratit kontakt s ostatními spolužáky. Ve druhé třídě k přenosu a obrazu zvuku využijeme vizualizer a mikrofon. Je to jednoduché řešení, které není náročné na obsluhu a ovládání. O tom, jak se tento způsob výuky hybridní osvědčí, se vám rád podělím při dalším setkání. Přeji vám všem hodně zdraví, sil a pragického optimismu. A věřte mi, společně to jistě zvládneme.